Dobrý večer. Já se teda jmenuji Michal Bažek a v game industry už dělám nějakých asi 15 roků. Z toho tak půl času jsem strávil právě na audiu. Jedeme? No, takže jsem si pro vás připravil přednášku, kterou jsem nazval Game Audio, Vesmír a vůbec. Když říkám, že jsem si ji připravil pro vás, tak opravdu zatím nikde nebyla prezentována. Je to poprvé, tak když tak prosím trošku tolerance. Uvidíme, jak to půjde. O čem ta přednáška vlastně bude? Pokusím se vystihnout, co to vlastně to Game Audio je. Zabrousíme do nějaké historie, podíváme se na to, jak dělat určité feature, nebo jaké by nás mohly potkat nepříjemnosti při výrobě audia. Nahlídneme taky na nějaké knihovny třetích stran, které se dneska nebo v minulosti používaly. A dotazy můžete klidně dávat během té přednášky, ať nám neuteče téma, ale klidně si je můžete nechat taky na závěr, takže pak odpovím nějaké dotazy. O čem ta přednáška není? Není to nějaký workshop, nebudu zmiňovat, jak udělat nějaký konkrétní feature v nějaké konkrétní technologii, jako je třeba Unity. Tak, co to vlastně je to Game Audio? Je to vlastně soubor všeho, co se z toho počítače, z té hry ozývá. Veškeré zvuky, veškeré efekty. Konkrétně dělíme na tyhle tři kategorie. To dělení vlastně i odpovídá tomu, jak na to nahlíží nějaký tým nebo zvukaři. Nakonec, když se podíváte do nějakého nastavení, zvukového nastavení hry, tak vlastně tam uvidíte většinou hlasitost, slider pro každou z těchto částí. Takže skládá se nám vlastně ze zvukových efektů, což je víceméně všechno, co se ozve, kromě těch dvou dalších kategorií, kromě hudby a hlasu. Zvukové efekty se opravdu v té hře můžou ozývat kdekoliv, počínaje v nějakým startup screenem nebo v meníčkem, in-game, v cutscénách, prostě opravdu kdekoliv. Hudba je na tom velmi podobně, v meníčkách bývá víceméně už povinně, řekněme. Může nás provázet celou hrou, může být jako background, nějaké střílečky třeba, může být v cutscénách, do traileru se pak dostává všude možně. Hlas, ten nám přišel do her trošku později, protože počítače vlastně na to nebyly uspůsobeny, neměly dostatečný výkon, dostatek paměti, technologie na to nebyly připraveny. Takže ten hlas dnes už je samozřejmostí, dřív to tak nebývalo. Můžeme ho potkat opět, používá se třeba k vyprávění příběhu, to znamená postavy mluví, nějaké generické hlášky od AIček, řvou, když dostanou zásah. Podobně speciální kategorie je voice over network, nějaká komunikace, k tomu všemu se potom taky dostaneme. Co nám to audio vlastně do té hry přináší, co nám tam přidává? Tak asi ta základní věc, kterou nám tam přináší už od začátku, tak to je vlastně nějaká podpora gameplay formou nějakých notifikací nebo nějakých interakčních zvuků. Například, když vezmu nějaký item, otevřu dveře, nebo když získám nějaký score, nějaký bonus, zahraje se mi melodie, když řídím auto a dostanu se v zatáčce na hranu, začnou mi pištět gumy a stejně tak můžu vlastně tím autem schválně zkusit tu zatáčku říznout takovým způsobem, aby mi ty gumy zapištěly, takže tady je vlastně ta interakce. Dále nám určitě přináší emoce, ať už v podobě hudby anebo nějakých zvukových efektů. Tohle je asi jako těžký kvantifikovat, je to víceméně subjektivní záležitost, ale kdo zkoušel hrát nějakou třeba hororovou hru sám doma, zhasnout si v obýváku nebo v pokoji a dal si repráky naplno, tak asi si dokáže představit, jak to působí. Ještě tady mám takové různé závorky a to není kvůli tomu, že bych vás chtěl učit angličtinu, ale když se objeví nějaký vlastně termín, který se běžně používá při vývoji audia, tak ho tady tak zmiňuji v těch závorkách.
Takže audio nám stejně tak může vyprávět příběh. A to buď formou nějakého monologu hlavní postavy, nebo přímo dialogu ve scéně, v cutscéně, nebo přímo in-game. Ale stejně tak nám ho může vyprávět i pomocí nějakých zvukových efektů. Například, já nevím, jeden človíček kope nějakou jámu na mamuta, pak odchází, kamera ho sleduje, druhý jde jeho směrem a najednou se ozve nějaké žuchnutí, zařvání, tak je docela jasné, co se stalo, i když vlastně kamera už v té chvíli byla někde jinde. A další takovou věc, poměrně důležitou v dnešní době už, co nám audio přináší, je nějaký další prostor. Orientaci v prostoru a popis toho prostoru. Jednak zvuk mi může znít z pozice vlastně, kde je nějaký jeho zdroj, kde je třeba auto nebo něco podobného. I když vlastně ho nevidím na screenu, tak slyším, že tam někde zprava nebo třeba i zezadu jako přijíždí auto. Další věc, jak nám to audio popisuje ten prostor, tak může být vyjádřit nějakým ambientním zvukem, nějakou smyčkou, která mi třeba hraje nějaký lomos na nádraží nebo něco podobného, takže je mi naprosto jasné, že zrovna nejsem v koupelně a nemusím se ani dívat na obrazovku. K tomu se dál využívají environmentální efekty, které vlastně modifikují všechny zvuky, co přichází z daného prostředí. Jedná se hlavně o reverb, který potom vlastně svojí velikostí mi řekne, jestli jsem v malé, velké místnosti, a stejně tak vlastně mi může říct i charakteristiku té místnosti. To znamená, když jsou tam nějaké silné odrazy, místnost reverbuje, vím, že jsem třeba v jeskyni, naopak, když ten zvuk je pohlcen, tak tuším, že jsem v nějakým vypolstrovaným pokoji. Čím je to audio specifické? Tak specifické je tím, že ho vnímáme ušima, i když teda samozřejmě v případě nějakých hodně hlasitějších zvuků či nižších frekvencí se dá vnímat celým tělem. Potom je tady taková věcička, někdy trošku nepříjemná, která se nám plete pod nohy, a to, že real-timeové. V audiu víceméně všechno musí nějak plynule, všechno se musí dít hned. Není tam čas na nějaké pauzy nebo něco takového, všechno naše vlastně uši a mozek poberou a ukázalo by se to. Překrývání zvuku je taková specifická věc, ke všemu se vyjádřím později. Ladění ve smyslu debugování. Určitě se nedá třeba to audio jen tak jednoduše prostě dát si někam breakpoint a začít ladit chybu. To s tím moc nepochodíte, takže je potřeba se k tomu postavit trochu jinak. A taky je specifický tím, že je to taková trošičku nevděčná práce. A o tom se taky zmíním později. Takže jak my to audio vlastně vnímáme, ten zvuk? Máme uši a ty nám nějak tak fyzicky umožňují slyšet frekvence mezi 20 Hz až 20 kHz. To opravdu u zdravých jedinců. S postupem hlavně věku se nám potom vnímání zhoršuje a nějací staříci v podstatě slyší už jenom rozsahy mluveného slova, což je asi tak přibližně nějakých, já nevím, 100 Hz až 8 kHz, takovýhle nějaký rozsah. Což v porovnání se živočišnou říší teda vůbec není moc. Spíš naopak málo. Ale to až tak moc nevadí, protože máme další nástroje, jak se orientovat v prostoru. A sice náš mozek vlastně dostává signál ze dvou uší a je schopný, jak tomu naučený vlastně od malička, že on když poslouchá nějaký signál, tak posuzuje vlastně fázový posun v tom signálu z levého a z pravého ucha. A podle toho vlastně dokáže dopočítat, ke kterému tomu uchu ten signál přichází dřív, ke kterému později. A stejně tak dokáže ještě analyzovat spektrum, takže vlastně pozná, že zvuk, který mi do ucha třeba z jedné strany jde napřímo a z druhé strany mi musí jít nějak skrz hlavu nebo kolem, tak vlastně má jinou frekvenční charakteristiku, trošku jiný spektrum. A podle tohohle dokáže ten mozek velmi až překvapivě dobře dopočítat vlastně, odkud ten zvuk přichází. K tomuhle
Mám někde ještě schovanou nějakou ukázku, ale bohužel ta se dá pouštět jenom na sluchátka, takže to tady vlastně nemá smysl. Potom, ale jako na doma je to zajímavý docela. Změna frekvence. V tomhle, zvláště pak jako cvičené ucho, cvičený mozek, v tomhle jsme docela dobří. Je teda frekvenčně závislá, na krajích toho spektra to tak dobrý není, ale někde je v jeho středu. Nějakou muzikální terminologii slyšíme vlastně jednotky centů, což když jsem připočítal, tak by to měly být nějaký desítky až setiny procenta, což je opravdu jako velmi přesná detekce a tohle nám vlastně umožňuje pomocí Dopplerova jevu vlastně zjišťovat, jestli nějaký objekt se blíží k nám nebo naopak od nás a i docela přesně. Dynamický rozsah toho, co slyšíme, je 120 decibelů. Tohle číslo jste třeba viděli, když si, já nevím, kupujete sluchátka nebo zvukovou kartu, uvádí se vlastně jako kdyby odstup šumu nebo signálu od šumu. 120 decibelů je docela dost a díky tomu není tady potřeba používat žádný techniky, jak používá naše oko a nakonec v dnešní době i rendering, nějaký HDR, nějaký dynamický range, který se potom mění. Tak, ten real time. U audia, aby znělo dobře a aby to nikoho neprudilo nebo rovnou nešokovalo, tak si nemůžeme dovolit žádný prudký změny nebo výpadky nebo takovýhle věci. Všechny věci, které pouštíme, by měly dohrát, dokonce odfejdovat, neměly by se nějakým zvukovým způsobem měnit hlasitosti nebo frekvence. Tohle všeho si náš mozek strašně dobře všímá a bylo by to vidět, kdyby tohle audio dělalo. Dříve byl takový problém vlastně vůbec udržet nějaký výstup těch audiodat z počítače, protože vlastně díky té plynulosti, která je potřeba, kterou jsem zmínil, tak dříve nebylo možné, nebo bylo to velmi složité opravdu v těch přesných intervalech posílat ty data na výstup. U moderních knihoven a operačních systémů už naštěstí tady tyhle problémy nejsou, takže tím už se většinou zabývat nemusíme. Nicméně takový podobný problém tady máme vlastně na logické úrovni. A to jsou problémy s latencí. Když já vlastně přes nějakou knihovnu vydám příkaz, ať se mi pustí zvuk, tak ono, než se to z toho main threadu té aplikace dostane na nějaký ten driver, tak ono to chvíličku trvá. Stejně tak, když naopak ten driver mě pak notifikuje zpátky, že teda jako se něco stalo, tak zase to má nějakou latenci. Takže třeba kdybych chtěl udělat nějaký efekt, který předpokládá, že nejdřív se zahraje jeden efekt, já počkám, až dohraju a pak pustím druhý, tak tohle to v audiu neudělám. Naopak v animaci, kdybych pustil jednu animaci, až mě notifikuje animační systém, pustil druhou, všechno bude perfektně plynulý, vaše oko to ošálí, nějakých těch pár mikrosekund, nebo milisekunda navíc, co tam bude, vůbec si toho nevšimnete, ale u audia byste si tady tohle všimli. Takže je to problém s gapem a třeba audioknihovny, které se chlubí tím, že umí přehrát album bez tady téhle pauzy, třeba když máte skladbu, která plynule pokračuje do druhé, asi jste si všimli na některých přehrávačích, že ta pauza tam prostě je. Tak, takové přehrávače se pak chlubí tím, že mají gapless playback a samozřejmě to znamená, že ten, kdo implementuje takový přehrávač, musí k tomu přistoupit trošku jinak a musí jít trošku víc na low level. Pak jsou tady problémy občas se synchronizací. Něco se loaduje, něco v počítači nějakým způsobem škytne, ale audio víceméně jede dál. To se na to neptá. A v žádném případě nemůžu si dovolit zase to audio nějakým způsobem zpomalit, pauznout nebo něco a počkat, až mě ten obraz dožene nebo skočit. Vždycky se synchronizuje obraz podle zvuku, ne naopak. Překrývání zvuku je taková zvláštní věcička, kterou můžete teoreticky jako vyignorovat, ale může se hodit. Já si teda teď trošku protiřečím o tom, co jsem řekl, jak ty uši jsou teda jako dokonalý a s tím mozkem jak dohromady, nám to dává spoustu informací a nejde to ošidit a podobně. Tady to vlastně o tom šízení trochu je. My totiž dokážeme sice poznat
docela dost zvuků, někdo tvrdí asi 8 zároveň, že se dokážeme soustředit. Dokážeme rozhodně poznat zvuky, které se ozývají, nebo hlavně jsou nahrány v různých frekvenčních spektrech. To znamená, když někdo bude hrát na basu a do toho někdo bude cinkat na triangle, tak je určitě bezpečně od sebe poznám. Ovšem, když mě zahrajou 3-4 kytaristi, tak už jako každou kytaru asi moc nepoznám. A stejně tak ve hře, když mě tam začne střílet 20 nepřátel, tak já nedokážu poznat střelbu od každého z nich. Je to tím, že vlastně v tom, když ty zvuky hrajou v tom samém frekvenčním spektru, tak ty hlasitější přibijou ty slabší a ty slabší už nevnímám. Takže tohle co se dá velmi dobře použít k optimalizacím a někdy je to docela nutnost. Debugování. Jak už jsem zmínil, klasický ladění nefunguje. Jakmile to stopnete, tak vlastně veškerá ten real-time voz jde pryč. Driver vám uteče, odehraje buffer, který neměl, já nevím, co všechno se prostě může stát. Takhle se většinou jako nedá dobrat k nějakému výsledku. Zvláště pokud honíte problém, že třeba vám ve zvuku něco klape, je tam nějaký gap, nebo něco prostě se ozvívá, co by nemělo. A tak potřebujete na to použít trošku jiný nástroje. Může pomoct klasické logování. U pokročilejších technologií si můžete capturovat data, a to třeba z jednotlivých fází mixu, nejenom globální výstup, finální výstup, ale třeba i nějaké části. Pokročilejší technologie v dnešní době taky nabízí různý monitory a vizualizace dat real-timeový. Co pro to naopak zase třeba můžete udělat vy přímo ve hře, je, že si uděláte nějaký nástroj, který vypíná nějaký zvuky úplně, takže pak poznáte, že třeba to je ten problematický nebo tak. A nebo vám třeba v tom pomůže i ta technologie, která vypne nějaké efekty, nějaké části mixu. Nahledání těchto chyb je asi potřeba zkušenosti, poprvé to asi chvíli trvá, nebo to potřebuje trošku štěstí, abyste našli. Můžete se třeba ptát i audio designéru, ať vám s tím pomůžou, protože oni třeba znají ty data, můžou mít nějaký nápad, co to tam jde špatně. Pokud máte nějakou dobrou certáky, knihovnu nebo technologii, tak to může být výhoda, protože jednak ty věci jsou odladěnější a jednak třeba už ten problém někdo řešil, anebo na to mají nástroj, který vám pomůže to odchytit. Tak, proč je to taková trochu nevděčná práce? Protože v reálném životě my ten zvuk bereme tak trochu automaticky a něco podobného vlastně dělají i hráči. Pokud je ten zvuk opravdu dobrý, tak si ho vlastně vůbec nikdo nevšimne a bere ho jako přirozenou věc, která tam prostě patří a je tam. A nikdo vás za to ani nějak moc jako nepochválí. Výjimkou je hudba, kde opravdu jako dobré hudby si lidi všimnou a zvukéři pochválí, vyžadují třeba soundtracky a podobně. Něco podobného je to ze sítí. Když děláte online novou hru, tak každý očekává, že ty objekty se po síti se synchronizují, jak mají. A maximálně vám tak budou nadávat, když se objeví nějaký lagy, ale nikdo vás nebude chválit za to, že to vlastně jde dobře. Takže se musíte motivovat sami, nebo v rámci týmu. A asi to pak tím pádem není pro každého, kdo chce exhibovat nějakým krásným efektem. Měl by dělat render spíš. Tak, kdo nám na tom audiu v těch hrách pracuje? Ten hlavní tam bývá audio director, který je vlastně zodpovědný za celkový výsledný zvuk té hry. Tak je zodpovědný za to, aby tým měl technologie, který potřebuje a věděl, co vlastně dělá. Dál v tom týmu může být skladatel, který složí nějakou originální melodii, dodá ji, audio director ji posoudí, jestli ji tam dají, nedají. A tenhle skladatel dost často bývá externista, protože většinou jednak to vyžaduje určitou kreativitu skládat hudbu, takže přijít ráno v 9 do práce a složit kus symfonie asi jako není to, co ti lidi dělají. A jednak to netrvá tak dlouho jako projekt, takže on si může dovolit pracovat na několika projektech najednou.
zvukaři, neboli audiodesignéři, někdy se říká i audio engineer, tak to jsou vlastně ty pilné včelky, které vytváří ten content, dávají ho do hry, případně vyjíždí někam ven, do přírody, do muzeí, nahrát nějaký zvuky, když třeba potřebují nějaký specifický zvuky, které ve zvukových bankách nejsou k dispozici, nebo jsou naopak za moc velký peníze ty banky. Editují zvukové eventy, takže vlastně dělají opravdu tu práci. Audioprogramátoři jsou k tomu, aby jednak těmhle lidem dodali tooly, které potřebují, aby jim pomohli třeba s nějakými problémy, aby jim vyvinuli technologie, které vlastně nejsou ještě k dispozici, které jsou speciální, které nejsou k dispozici v nějaké technologii nebo audioknihovně, kterou oni používají. Například, když mám hru, která má dynamicky reagovat na počasí, tak aby některé zvuky se vůbec neozývaly, když neprší, pak jak začne pršet, začnou zvonit plechy a podobně, a vlastně aby dynamicky nějak ten svět žil. S audio týmem můžou pracovat i různí externí spolupracovníci nebo firmy. Ten skladatel už je trochu ten případ. U větších projektů se některé věci outsourcují, protože ta firma si nemůže třeba dovolit zaměstnat tolik lidí, nebo by to bylo zbytečné. Někdy se třeba trailery outsourcují, nebo nějaké cutscény, někdy třeba zase dubbing. Využívají se různý nahrávací studia, platí se orchestry, herci, dabéři a podobně. Tak, přístup k vývoji toho audia se samozřejmě bude lišit. Bude se lišit podle žánru hry. Když budu mít nějakou plošinovku, hopsačku, bude tam asi spousta efektů, ale pravděpodobně tam nebude moc dialogu, moc dubbingu. Ta hra bude převážně akční. Když to bude horor, budu potřebovat vyrábět spousty nějakých divných zvuků, které ještě nikdy nikdo neslyšel. Bude se zvučit i to, co není vidět. Taky samozřejmě to pak ovlivní množství hudby třeba, který v té hře bude. Podle platformy, tam bych hlavně zmínil mobilní platformy, protože přece jenom, když si vezmete mobil nebo tablet, málo kdo to hraje přímo se sluchátkama, ono těch zvuků moc toho slyšet není, takže se to třeba zvučí úplně jiným způsobem, aby tam těch zvuků bylo méně, byly výraznější. Trochu se přezvučuje, jakoby, aby jsme to vůbec slyšeli. Naopak, když budu dělat nějakou detektivní třeba, nějaký detektivní příběh, adventure, no, tak tam bude spousta dialogů a budu chtít, aby to všechno bylo vyladěné, aby ty místnosti, místa zněly a podobně. Takže ten zvuk se bude dělat úplně jinak. Zvlášť potom na nějaký konzole, které jsou doma, mají 5.1 sestavu, každý to třeba má doma vyladěný, tak se ten zvuk musí udělat jinak. A potom se hlavně teda dělá ten zvuk jinak podle toho, jak je veliký projekt, případně jak je velká firma. Rozdělil jsem to tady na ty tři kategorie, nekomerční projekty, neboli indie, malé komerční projekty, budget, hry a velké komerční projekty. Tak, u těch nekomerčních projektů, tam je to trošku taková anarchie, to audio udělá někdo, kdo k tomu má nějaký vztah, nebo kdo zrovna má čas třeba. Udělá se to nutné a nějak dál se do toho nevrtá. Ten vývoj probíhá naprosto spontánně. Zvuky se berou, kde se dá, v podstatě nějaký open source banky, nebo si možná občas něco lidi nahrají, ale spíš to někde stáhnou. Dají se na to použít různé technologie, které v dnešní době i poměrně sofistikovanější, technologie mají třeba nějaké NVIDIA licence a podobně, i když třeba integrování takových technologií potom už jako není na 5 minut a vyžaduje to nějakou práci, nějaké zkušenosti. Hudba se dost často bere někde od komunity, to je poměrně oblíbené v poslední době, že vlastně nějací ještě neznámí zvukaři nabízejí svoje skladby, někdo, kdo dělá hru, tak si je vybere, stáhne si je, dá je do té hry a vlastně podmínkou je, že kdykoliv pouští ten track, tak musí zobrazit jméno autora a
případně název skladby. Tím si ten hudebník dělá reklamu a indie projekt má hudbu zadarmo. A nebo to prostě spíchne nějaký kámoš, který buď má kapelu, nebo prostě umí s počítačem. Malé komerční projekty, ty buď můžou dělat malé firmy nebo větší firmy, tam se to pak trošku teda liší. Audio je pořád tak trochu na té druhé koleji. Jsou proto třeba rezervované nějaké peníze, ale nejsou moc velké, takže podle toho to potom vypadá. Zvukaři dost často nepracují na full time, nebo naopak přichází třeba až v druhé půli projektu, kdy už trošku jako ten projekt vypadá, už trošku má nastíněný nějaký story nebo nějaký feature a už je vlastně v podstatě co zvučit. A dost často se to teda zvrhává v dost hektický vývoj jako na závěr, protože nakonec to audio tam musí být a když se s tím začne pozdějiš, tak samozřejmě pak se objeví nějaký problémy, něco s čím se nepočítalo. Dost často u těchto projektů tam není přiřazený programátor na full time a zaskakuje ho, kdo má čas, nebo třeba se někde půjčí z jiného projektu jenom na chvíli, na to nejnutnější. Nicméně, zvlášť pokud ta firma je větší, tak vlastně už má nakoupený nějaký vybavení, má nakoupený nějaký software, nějaký zvukový banky a tady tyhle věci většinou už nejsou problém. To se prostě už jednou licencovalo, jednou zaplatilo, tak už se to dá jenom použít. A vzhledem k tomu, že přece jenom nějaký peníze jsou, tak buď se hudba, vlastně někdo ji složí a potom ji vyrendruje pomocí nějakého softwaru synteticky, a nebo se zaplatí nějaká lokální méně známá kapela, která je ale v daném žánru dost dobrá na to, aby to zvládla. U velkých komerčních projektů to ale vypadá už dost jinak. Audio je bráno vlastně úplně od začátku, se plánuje, je bráno vážně. Je tam nějaký tým, který je taky naplánovaný, je tam nějaký větší budget. Ten budget si řídí audio director, za něj musí pořídit vlastně všechno, co v té hře má být. To znamená, musí za to koupit zvuky, nakoupit technologie, zaplatit dabéry, zaplatit hudbu, případně orchestry, nahrání, tohle si všechno on musí jako rozpočítat. Dohromady pravděpodobně s dalšíma lidmama, kteří mu ten budget potom jako schválí. Případně se s někým hádá o navýšení. Ten tým tak minimum bývá tak 4 lidi. To znamená ten director, který sám o sobě je vlastně audio designer, ale tím, že to vede, tak jako nemůže dělat tu práci naplno. Musí k sobě mít aspoň jednoho teda toho audio designera, který tu práci opravdu bude dělat, jednoho programátora, nějakého hudebníka. To je takové minimum asi na AAA projektu a pak to může narůst klidně až do 10 lidí. Připravuji, že tak těch 6 je docela běžné. Díky tomu, že jsou peníze, s hudbou to vypadá úplně jinak. Je možné si nechat zkomponovat orchestrální hudbu, pak si ji nahrát nějakým prestižním orchestrem. Nebo je možné si zaplatit nějakou opravdu známou kapelu, která něco nahraje, nebo je možné nějakou hudbu licencovat. Ty ceny bývají dost drsný, my jsme se jednou pokoušeli licencovat nějakého Hendrixe do Vietcongu a když jsme zjistili, že stojí asi 500 000 liber jedna skladba, tak jsme si rozhodli celý to album, jako co jsme potřebovali, tak nahrát nějakou lokální kapelu. A dost často se tady spolupracuje s nějakýma externíma firmama, který teda něco outsourcují nebo dodávají nějaký aspoň content. A nahrávací studia se platí, pokud se nahrává vlastní hudba, herci, dabéři. Tak, teď se trošku podíváme na tom, jak se to game audio vlastně vyvíjelo. Tady tohle je docela moje pojetí, jak jsem si to rozdělil na nějakou prehistorickou éru, kdy počítače se to víceméně teprve učili. Pak se ty technologie začaly nějakým způsobem rozvíjet, objevovaly se první standardní datové formáty, ale víceméně ten hardware byl ještě docela dost specifický. Pak se zjistilo, že takhle dál to nepůjde, tak se začaly objevovat knihovny třetích stran, které se jednak snažili tu práci nějakým způsobem
unifikovat a nějakým způsobem vlastně umožnit, aby se jednoduše dal udělat zvuk pro více platform, protože dřív se opravdu jako každá platforma zvučila znovu. Na to navázali nějak plynule, řekněme, takový komplexnější technologie třetích stran, které už vlastně nejsou jenom o té knihovně, která vyrendruje nějaký zvuk nebo nějaký efekt, ale vlastně přidává k tomu různý tooly, pipeliny datový, nástroje na ladění, spoustu dalších věcí, integraci do nějakých známějších herních engineů a podobně. Tak a začalo nám to někdy tak na začátku 80. let asi přibližně. V té době vesměs jsme měli nějaké 8-bitové, 16-bitové počítače. Paměť a výkon byly výrazně omezeny, aspoň teda proti dnešku. Takže nešlo dělat moc velké kejkle. Software by v podstatě nic nezvládl v té době, nebo minimum. Takže každý výrobce nějakého počítače se snažil přijít s nějakým vlastním čipem, který by nějakým způsobem se toho zvuku zhostil, umožnil nějakým způsobem přehrávat hudbu, vyrobit nějaké efekty. To vedlo k tomu, že to bylo velmi specifické programování. Na každý zařízení se programovalo úplně jinak. Ty audio data, jestli se vůbec dá mluvit o datech, tak se vlastně programovaly dost často. Takže taky byly hodně specifický. V té době opravdu třeba zvukaři jako psali hudbu v assembleru. Takže nebyly žádný editory a oni prostě museli být kodeři, jinak by to dohromady nedali. Ty čipy měly obecně nízkou kvalitu, bylo tam třeba málo kanálů, byly tam i nedokonalosti, že nedokázali zahrát pořádně tón, jako rovnej a podobné věci se tam děly. Ale přesto, aspoň v té pozdější fázi, už pro ten zvuk jako bylo docela velký nadšení. Což vám aj později ukážu. Tak, ty počítače vlastně z té doby jsem rozdělil do dvou kategorií. Jednak na domácí počítače a pak se dostanu k PCčkům. Ty domácí počítače, když se na to podívám z našeho pohledu, třeba z Evropy, aby to vypadalo asi trošku jinak někde jinde, ale u nás se prosadilo vlastně Atari, buď 800 nebo 130, která měla nějaký čtyřkanálový syntetizátor. Bylo to mono. Uměla vlastně každému kanálu nastavit výšku tónu, hlasitost a nějakou šumovou obálku. A to bylo všechno. S tím si vlastně musel ten zvukař, programátor vystačit. ZX Spectrum mělo sice trošku vyšší výkon, asi dvojnásobný, ale za to mu nedali žádnou zvukovou kartu, aspoň na začátku. Vůbec žádný obvod, takže tam byl jenom jednobitový DA převodník a všechno se teda muselo udělat nějak v softwaru a vylupat to tím jednobitovým DA převodníkem ven z toho počítače. Commodore 64 naopak byl trošku podobný tomu Aterku. Kanály byly tři, myslím, že už se tam pokusili i o stereo, že jeden kanál byl vlevo, druhý vpravo, třetí uprostřed. No a teď si pojďme pustit teda, co z toho lezlo. Tak když vezmu úplně historicky nejstarší hru, tak to je opravdu jenom o tom, jako notifikovat hráče, že vlastně jako něco se děje. Naše známé ZX Spectrum. S hudbou to vypadalo trochu líp, ale asi tak nějak to vypadalo v té době. Takže nic moc, no. Dnes už je to takové usměvné. Naopak na konci té éry, na konci těch 80. let, už z toho Atari jako lidi se snažili vyždímat, co šlo. Už se to trochu naučili, tak třeba ta hudba už začínala trochu znít jako hudba.
Je to docela zajímavá skladba. Na internetu dokonce najdete i kapely, který jako nahráli naživo, takže má vývoj. Stojí za to si ji pak někdy doposlouchat dokonce. A poslední, takový bombonek spíš. V roce 89 vyšlo nějaký hudební demo, který znělo asi takhle. Já teda nevím, jestli slyšíte stereo, teoreticky byste měli. Jak už jsem říkal, Atarko stereo nebylo, ale někdo si v té době dal tu práci, aby prostě tu hudbu napsal pro levej a pro pravej kanál zvlášť. No a když se sešli dva ateristi v jedné místnosti, tak prostě tím, že tenhle program nahráli a synchronizovaně zmáčkli start, tak si to pustili ve stereo. Takže hlad po stereo už byl, ale stereo ještě nebylo. Takže takhle to vypadalo. No ale vypadalo to jako sranda, ale když se dostaneme k tomu PCčku, tak v těch 80. letech na tom bylo vlastně ještě hůř. XTčko tam vůbec se asi nemá smysl o ničem bavit. Základní 8.6 procesor, já nevím, na kolika běžel, na 2 MHz možná, jako pro hry v podstatě byla nepoužitelná. O 286 už to začalo být zajímavější, tam byl aspoň nějaký výkon, nějaká paměť. Nicméně výstup byl jednobitový DA převodník, známý jako PC speaker. Spousta lidí mu říkala squeaker, protože to fakt znělo strašně. Tak kousek strašné ukázky. Je to tak o chloupek lepší než to spektrum díky tomu výkonu, co tomu mohli věnovat. Tak ani se tam nesnažili mixovat ty zvuky dohromady, vlastně jak přišel sound effect, kdy vynechali hudbu a hotovo. No, takže je docela jasný, že se něco muselo stát, že vlastně zvlášť tady u té poslední ukázky je vidět, jak to audio za tou grafikou, která už byla 256 barevná, jak kulhá. A ono se teda opravdu něco stalo. A od konce 80. let, počátkem 90. let se toho stalo docela hodně. Konečně se nám objevily nějaké PCM data. Ty počítače dokázali zahrát sample. Což předtím nebylo možné, víceméně nebo z velmi omezeně. Vylepšili se syntetizátory, přišlo stereo, později i Dolby. Objevilo se MIDI, což je teda hlavně zajímavé pro hudebníky asi, pro hry až tak moc ne. A objevily se taky první standardní datové formáty. Nějaký WAV, modul, MP3, OK, později nějaký další trackery. Tak já tady budu vždycky tak trošku odbočovat, jak se objeví nějaká technologie, tak se ji pokusím trošku jako zmínit, co to vlastně je, nebo nějaký feature případně. Tak, objevily se nám PCM data spolu s nějakým tím WAV formátem Pulse Code Modulation. To je vlastně, to není nic jiného než digitální reprezentace analogového signálu, kde ty vzorky jednotlivé jsou sbírány v uniformních časových intervalech, to znamená, rozjede se nějaký klok a ten prostě měří ten analogový vstup a převádí to na nějaký digitální hodnoty, řekněme. A teď záleží vlastně, kolikati bitový takovýhle jako převodník je. Podle toho a taky podle nosné frekvence vlastně dostaneme tu výslednou kvalitu.
A pokud tu kvalitu máme teda nízkou, tak nám tam určitě dojde jako k slyšitelným chybám, díky tomu, že vlastně dochází ke kvantizaci těch dat podle vlastně toho bits per sample. Což už i tady na téhle křivce je vidět, že třeba v té horní úvratí sinusovky opravdu ty body jsou jako mimo tu křivku a tudíž, kdybych tohle přihrál, je to vlastně reprezentace 4-bitového zvuku, je tam 16 hodnot, tak už by to bylo hodně poznat. Tak, a ono se teda něco stalo. Stalo se to, že přišla Amiga, která byla zaměřena jako domácí počítač, trošku to bylo myšlený i na multimédia. Začalo to 500, pak se objevila vylepšená 1200, byla rychlejší, měla víc paměti, lepší grafický čipy, se zvukem myslím, že se až tak moc nestalo. Ten nastavil totiž poměrně dobrý standard už na začátku. Máme opět 4-kanálový zvuk, ale máme 8-bitový DA převodník, to znamená, jsme schopni hrát samply 8-bitové. 2 kanály mixovaný doleva, 2 doprava, takže máme stereo. Za pomocí DMA přenosu vlastně to samo hrálo 24 kHz zvuk, což na tu dobu bylo docela hi-fi, řekněme. A pokud se to někdo snažil programovat přímo, tak z toho dostal tu frekvenci víc než dvojnásobnou. To už opravdu začínalo znít trochu věrně, trochu jako hudba. 512 kB paměti tam dávalo dost místa na nějaký samply v paměti. Takže i ke hře si mohl někdo dovolit nějakou skladbu nebo pár nasamplovaných zvuků. Samozřejmě nějaký dlouhý cutscény, dlouhý vykecávání, to pořád ještě nebylo možné. No a aby se vlastně to paměťové omezení kompenzovalo, tak se objevily první trackery a mod formát, který vlastně umožnili jakýmsi chytrým způsobem zkomprimovat hudbu. A jedna písnička třeba zabírala v té době 70 kilobajtů a přitom hrála třeba 3 minuty a kvalita byla docela ucházející. Ten princip je vlastně v tom, že jsou tam nasamplované zvuky, nástroje, jakoby banka. V prvním formátech bylo snad 16, pak se to rozšiřovalo samozřejmě. A v jednotlivých stopách, ty byly 4, vlastně ten formát byl vyloženě šitej na tu Amigu, to znamená 4 kanály, tak jak bylo na Amize. Tak pomocí výšek nod a nějakých efektů se už dala psát hudba, to znamená zvukaři, hudebníci dostali první editory vlastně a mohli tu hudbu psát, nemuseli ji programovat. Amiga teda nastavila nějaký standard, který potom ostatní už nemohli ignorovat a museli začít konkurovat. Tak, ukážu vám teda, pro ty, kdo ještě neviděli modul, jak to tak přibližně vypadá. Ten program už je teda z novější doby, ale v podstatě ten princip je pořád stejný. Že co se tady vlastně děje, jedou tam tady 4 tracky, vidíte tam nějaké noty, vždycky jak se tady tak dokončí jedna pasáž, to je vlastně nějaký pattern. Těch patternů jste si mohli napsat, kolik jste chtěli, ty vás skoro žádnou paměť nestály, paměť vás stála ta nástrojová banka. Vidíte ty 4 kanály, jak se tam mixujou, jak hrají, oni se vlastně mixují hardwareově. A tahle hudba, někde to tam myslím už bliklo, měla nějakých 120-130 kB, dokáže vám hrát několik minut v téhle kvalitě. Když si to tak vezmete, tak kdybyste tohle chtěli nahrát na CDčko, no tak to by vypadalo opravdu jinak. V podstatě těch 120-130 kB je méně jak 1 sekunda v CD kvalitě. Takže paměti to dokáže ušetřit tenhle formát opravdu hodně. A vlastně, když jsem připravoval tuhle přednášku, tak jsem zjistil, že to jsem asi nechtěl zapříčit. Tak jsem vlastně zjistil, že se začaly používat znovu. A Unity vlastně podporuje modul a podporuje i další formáty, které se posléze objevily. Tak, a co se teda stalo u těch PCček? Ty to tak nemohli teda nechat. Tak jednak samotný PCčko se zlepšilo.
Přišla 386, sice jsme pořád byli v reálném módu, takže sice teoreticky paměti bylo víc, prakticky bylo těžké dosáhnout, ale rozhodně bylo víc výkonu a hlavně se začaly objevovat zvukové karty. Ty první tak trochu kopírovaly, v lepší verzi samozřejmě, kopírovaly to, co bylo dřív na těch domácích 8-bitových počítačích. Přišly s nějakými syntetizátory. První takový syntetizátor byl Adlib od nějaké kanadské firmy. Přišel v roce 87, chvilku to trvalo, než se teda rozšířil, ale potom byl velmi oblíbený, zvuk byl opravdu čistý, 11 kanálů stačilo na skoro jakoukoliv hudbu plus nějaké efekty, možná i neuměl hrát pořád teda PCM data a nebyl stereo ještě pořád. Na to potom přišel Sound Blaster, firma Creative, která doteďka ještě teda existuje, protože se o něco snaží. A ta na to šla chytře. Ti vlastně přinesli jednak ten samplovaný zvuk a jednak tam vlastně umístili na ten čip celého Adliba, čímž samozřejmě dokázali využít maximum z toho trhu a všetci si rádi ten Sound Blaster koupili, protože měli vlastně ten Adlib a ještě k tomu mohli hrát samply. Tak teď se objevil syntetizátor od Rolandu, který opravdu měl hezký zvuk, 24 kanálů ve stereu. Stáli za to, ty hudby na to, lidi se snažili, zněli dobře, ale zase chyběli mu teda samply. Prosadil se, řekl bych, spíš v Americe, než u nás v Evropě. Následoval nějaký Sound Blaster 16, to znamená konečně jsme mohli hrát 16-bitové samply. Frekvence se nám zvýšila na 44 kHz, takže dosáhli jsme teoreticky, samozřejmě ta elektronika ještě nebyla napájená tak kvalitně, ale dosáhli jsme téměř CD kvality. Přibyl equalizer, dali se tam nastavovat nějaké basy výšky na výstupu, byly tam nějaké vstupy, byl tam nějaký mixer, mohl jsem si vlastně nastavit, odkáď teda sampluju, mohl jsem si doma udělat sample poměrně kvalitní. Takže tato karta byla taky docela oblíbená. A potom přišel takový zvláštní pokus, který nikdo moc nečekal ze začátku. Přišla karta Gravis Ultrasound. A to byla další taková trošku revoluce na PCčku. Ona vlastně měla vlastní paměť. Základ byl 256 kB, šlo tam dát, myslím, až megabyte, pak přišli s nějakou ještě větší verzí samozřejmě. A ta karta uměla sama mixovat až 32 kanálů. 16-bitový, nevím, tam ta frekvence byla nějak omezená, že myslím, 16 kanálů zvládla v plné CD kvalitě a pak, jak přibývaly kanály, tak už ta frekvence šla trochu dolů, protože to procesor nestíhal. Ale nicméně dokázala je zahrát velmi pěkně a ono to vlastně vůbec nezatěžovalo, tak jako na té Amize, tak to nezatěžovalo procesor. A navíc v době DOSu, kdy bylo k dispozici, řekněme, 580 kB paměti, tak mít půl mega třeba jako na audio data jako pomohlo, že? Tady rozvoj téhle karty a i spousty dalších pomohla docela dost demo scéna, která si Gravis Ultrasound teda oblíbila kvůli tomu, jak jednoduše se programoval a jaký přinášel výsledky. A pomohla tomu až tak, že vlastně přišli s novýma datovýma formátama, který rozšířovali ten původní modul vlastně s novýma trackrama a kombinovali třeba nějaký softwarový syntetický zvuky, přinesli 16-bitový samply, zvýšil se počet kanálů, který se dají hrát a tak podobně. Tak první ukázku, co mám, tak je úplně ta první kartička Adlib, která přesto, jak byla jednoduchá, tak podávala takový pěkný kulaťoučký zvuk. Někde síknuté, tak to jsme od začátku. Slyšet, že ten přednes těch frekvencí už je čistý, že jí to nedělá žádný problém, že to není žádný chrchlátko, ten hardware byl docela dobře vyrobený. Proto si asi získala takovou popularitu a spousta lidí na to něco napsala.
tady vlastně v tomhle videu jsou víceméně všechny hudby, které se objevily v té hře Duna. Jsou docela zajímavý. A druhá věc, co jsem tady vytáhl, je naopak už z toho konce. Už vlastně na kartě Gravis Ultrasound demo skupina Future Crew předvedla svoje demo Second Reality na nějaké soutěži Assembly v roce 1993. A z toho už je slyšet, že ten zvuk jako začali brát lidi opravdu vážně. Co to je? Ach jo. Gravis Ultrasound 0.5 MB. Tak ona to vypadá, ta grafika jako legrace, v té době ty počítače o moc rychlejší nebyly. Nicméně zvuk už se nám opravdu zlepšil. To je wavetable syntéza, to znamená, že vlastně si ten WAV nahrál do té ramky a od tam se opravdu pouštěl. Takže 16 bit vlastně jakoby monobanka, to znamená každý nástroj byl mono. Tak, a tady na tohle už bylo potřeba s tím něco dělat, protože teď se nám to vlastně na každé platformě jako implementovalo jinak ten zvuk a už bylo potřeba jít k něčemu, jak to trochu sjednotit a jak umožnit nějaký kvalitní audio opravdu cross platform nebo případně aspoň to abstrahovat od hardwareu. Vlastně další nevýhodou toho přímého přístupu bylo to, že program, který se zvukovou kartou bavil, no tak buď teda měl výhradní přístup a pokud mu do toho začal někdo kecat, no tak to vedlo ke katastrofě většinou. Sdílet se to nedalo tímhle způsobem. Takže vlastně proto museli přijít nějaký drivery a proto museli přijít nějaký knihovny třetích stran, který by tady tyhle všechny problémy vlastně řešili. Nevím, která byla první, ale na známých platformách jednou z první určitě byl Direct Sound. Když přišel v roce 1995, tam ještě teda neuměl 3D zvuk, to už měl až v druhý revizi, myslím. Nicméně přinesl nám softwarový a hardwarový mixování, to znamená na kartách, které to uměli, tak to dokázal využít hardwarově, na kartách, kde ne, tak mixoval softwarově.
případě, že jste používali hardwareové kanály, no tak jste pořád teda byli ještě omezení jako tím počtem těch kanálů, který ta karta má. Tam si přestane dole jít. Nicméně přišli už první, v té druhé verzi pak už přišlo vlastně 3D audio, přišly první DSP efekty, nějaký reverb, echo, flange. Přinesli nám takový koncept, který se jmenuje rig buffer. Ten se využíval vlastně na streamování hudby nebo v případě samplování, v případě nahrávání. Já pak o tom ještě budu mluvit víc trochu. Knihovna OpenAL šla trošičku podobně, ale zaměření bylo trochu jiné vlastně. Ona se snažila, přišla teda později, snažila se být multiplatformní už od začátku. Snažila se vlastně přinést nějaký zvuk taky na Linux. Nejdřív ji vyvíjela firma Loki Software, později se to stalo open source a pak do toho začal vlastně dělat kreativ, který tam nějakým způsobem implementoval efekty a přidal vlastně podporu svojí technologie EAX. Taky se tam objevil Doppler efekt. Takže to byly takový dřív dvě běžně používané knihovny. Teď se pojďme podívat teda, co nám to přineslo. Tak jednak jsme dostali 3D audio nějakým způsobem. Můžeme umístit zvuk do prostoru. Máme teda nějaký sound source, což je ten zvuk v prostoru. K němu patří nějaký audio data, který on přehrává. Direct Sound ještě tohle to mělo trošku nešťastně spojené, s čímž byla spojená spousta problémů, hlavně s výkonem, teda, že vlastně ty data se pořád kopírovaly. OpenAL už bylo trošku chytřejší a tyhle dvě věci oddělilo. A potom důležitá věc listener, což je vlastně nějaký virtuální orientovaný bod ve scéně, vlastně hlava posluchače, jakoby odkáď já se do té scény dívám, odkáď ji poslouchám. Co se u takového 3D audia vlastně děje s tím zvukem? Tak jednak se nám ten zvuk umisťuje vlastně někde doleva, doprava, případně jakoby dopředu, dozadu, pokud máme víc beden, nebo se to nějakým způsobem emuluje, potlačování rozdílí a podobně. Umístí se nám dopředu, dozadu. Jakmile se ten zvuk od nás daluje, tak se může utlumovat, nebo se mění jeho zvuková charakteristika. Tomu utlumu se říká attenuation curve. Běžně se používají nějaký předefinované křivky, který si zvukař prostě u toho zvuku jako vybere, jestli je to má lineární útlum, nebo logaritmický, nebo nějaký jiný. Teoreticky si můžete nadefinovat vlastní křivku, že jak se ten zvuk od vás daluje, no tak se bude zesilovat třeba, když to v něčem potřebujete. Dostalo se nám vlastně nějak tak první ochutnávky environmentálního audia, znamená, že vlastně ty 3D zvuky nějakým způsobem si renderují s ohledem na to, v jakém prostředí hrajou. Jestli je to v nějaké velké tělocvičně nebo naopak v malém útulném pokoji, taky se bude v potaz třeba, kde je posluchač, jestli je v té samé místnosti nebo není, jestli vlastně mezi zdrojem zvuku a posluchačem je nějaká překážka, nějaká malá, anebo rovnou celá zeď. K tomu se pak používají vlastně nějaký další efekty, low pass filter, high pass filter. Ale všechno je to bráno jako environment. Objevily se první pokusy a hardwareové implementace, hlavně na kartách Sound Blaster z HRTF, což je nějaký heads related function. A tam se vlastně počítá ten zvuk do každého ucha zvlášť a snaží se tam opravit zní na pozicování toho zvuku. Myslím, že ze začátku to počítali jenom pro zvuky, které byly nějak jako blíž, aby ušetřili výkon, pak to postupně rozšířili. A taky teoreticky nám 3D audio může dát nějaký Doppler efekt tím, že nastavíme vlastně tomu zvuku nějakou rychlost, nějaký vektor rychlosti. Další věc, co se nám objevilo, je nějaký digitální efekt, vlastně Digital Signal Processing efekt, což v našem případě
ze začátku byly nějaký jednodušší reverb, no reverb není zrovna moc jednoduchý, ale ten byl nutný. Reverb, echo, equalizer, který se používal vlastně k tomu low pass, high pass filtru, případně flanger. DSP efekty vlastně nějakou matematickou cestou modifikují ten signál. Některé jsou jednodušší, jako třeba echo, ten potřebuje víceméně jenom trocha paměti, ale třeba reverb, ten už je náročnější a proto dost často se třeba počítali na hardwareu a v softwaru to ještě nebylo možné po nějakou dobu. Ty DSP efekty v sofistikovanějších knihovnách lze spojovat potom do nějakého grafu, takže se podívám třeba tady na ty první dva zvuky, co jsou na obrázku. Tak můžu říct, že jsou třeba v jedné místnosti, přicházejí z jednoho místa, tak při optimalizaci já si je můžu smixovat, které pak je vlastně poslat do reverbu. A tím, že jsou vlastně v jedné místnosti, tak to je všechno, co udělám. Já z nich budu slyšet jen ten reverb. Když to třeba ten spodní zvuk, který je sem, v té samé místnosti, tak já pošlu teda taky do reverbu, ale zároveň ho pošlu ještě napřímo na výstup. A tady tomuhle přímému sendu, tomu se říká vlastně dry, že ten zvuk jako na sucho, ten na ten výstup, když je ten zefektovaný, tomu se říká wet. A můžu si měnit poměr tady toho dry wet podle toho, jak přímo opravdu ten zvuk vidím. Jakmile se mi začne schovat nějakou překážku, začnu ubírat toho dry, jakmile odejde úplně do nějaké vedlejší místnosti, dry schovám kompletně třeba a zbyde mi z něho jenom wet. Ten wet, protože to je reverb v tomhle případě, tak je vlastně takový nesměrový. Je to stereo efekt, on to prostě zmixuje do nějakého stereo, jak se mu to líbí a tam už z toho nedostanu informaci, odkud přichází ten zvuk. Takže proto vlastně pokud je se mnou ten zvuk v té samé místnosti, já tu dry složku potřebuju, jinak neuslyším ten směr. Tak a objevil se nám tady taky ten rhythm buffer. Tak už z toho názvu že nám hraje do a musí být podporovaný něčím low level, buď přímo hardwarem, zvukovou kartou, anebo nějakým workertradem nějaké knihovny a musí být zajištěný, že opravdu jako jede a on opravdu až dohraje vlastně poslední sample, tak skočí na začátek a bez jakýhokoliv gapu okamžitě bere data hned zase od začátku a hraje dál. Tady tohle mě vlastně dokáže vyřešit ty problémy s těma gapama. Umožní mi to za sebe napojovat zvuky, které bych jinak za sebe nenapojil. Umožňuje mi to třeba i streamovat nějaký data, které bych nedostal do paměti, ale přehrávám je z disku. Stejně tak se toto používá, když sampluju analogový data do digitální podoby. Chci si něco nasamplovat. Jak to vlastně funguje? Ten buffer si musím zvolit nějaké rozumné délky podle toho, jakou latenci má prostě můj software, jak často se dostává k tomu, aby něco k updateu, aby něco udělal. Řekněme, že to může být tak do vteřiny by mohlo stačit. Samozřejmě čím mám méně paměti v systému, tím se budu snažit tyhle buffery jako zkracovat. Pak si tam zadám nějaký počet notifikačních bodů, někdy je to daný technologií, někdy si je můžu zvolit. A vlastně, jak je tady naznačený, tak ta bílá oblast, tam ještě vlastně nic není, ta je úplně nedefinovaná. Já už jsem do té světle modré nahrál předtím nějaký data. A ty už se dokonce hrají, to je ta tmavě modrá čára, bára. A to vlastně, jakmile ten playback dospěl do toho mého bodu, tak on mě vlastně notifikoval. A v té chvíli já vlastně vím, že ten playback je někde, nebo by to mohlo být samplování, naopak, že je někde vlastně v oblasti toho druhého segmentu. Nevím přesně teda jako kde, ten už mám nicméně předpřipravený v případě playbacku. A nebo už se asi vypínám, co? A nebo rovnou dva, že vlastně ten třetí a už i ten první, protože ten už odehrál. Tímhle způsobem opravdu jako dokážu gapless hrát v podstatě cokoliv a můžu napojovat nějaký efekty, který ještě v době, kdy jsem začal hrát ten zvuk, tak není jasný vlastně, co to vlastně budu potřebovat pospojovat.
Tak a teď se v té historii dostáváme v podstatě do současnosti. Takže přicházejí nějaké komplexní technologie. Nějaká knihovna pro abstrakci hardwareu, mixování zvuku, nějaké efekty a takové věci, to už je víceméně samozřejmostí tady u těchto technologií. To, čím vlastně oni jsou komplexní, tak to jsou nástroje, které přináší pro designéry anebo pro nějaké ladění, hledání chyb, profilování výkonu a podobné věci. Běžně třeba jsou tam nějaký monitory, já nevím, když už uděláte data pro nějakou konzoli, nahrajete tam běží nějaký runtime, tak ty nástroje se připojí k tomu runtimeu a ukazují vám vytížení, kolik hraje kanálů, kolik máte k dispozici ještě paměti a tady tyhle věci. Někdy si můžete i nakapčerovat vlastně ten mix. Dost často je s tím spojená nějaká datová pipeline, to znamená, že je tam nějaký nástroj pro audiodesignéry, kde oni si můžou vytvořit jednotlivý jako kdyby efekty nebo zdroje zvuku, i když už se nejedná jenom o samotný sample, a ty si zeditovat, takže vlastně jeden zvuk pak pro ně může být ve skutečnosti nějaká série nějakých zvuků s různou randomizací, efektama a vším možným. Tohle všechno oni si nějakým způsobem naklikají, poslechnou, pak to zabalí do nějakého datového balíčku, ten se dá do hry a prostě jede to všechno samo. Tyhle technologie běžně jsou multiplatformní a dost často mají integraci do nějakých známějších herních engineů. Já jsem si tady připravil, nevím, kolik teda máme času. Je tady nějaká prezentace vlastně od Fmodu a vysvětluje, jak vytvořit, víceméně pro audio designéry, jak vytvořit audio efekt. Trvá to pár minut, tak uvidíme. Abyste měli tak představu, jak asi dnešní audio designéři pracují. Look, the calibration takes place outwards on the piece.
Tak já ho trošku posunu, ať vidíme, kam se dostane. Už se dostal moc daleko. No, každopádně, asi někde tady v téhle fázi, kde jsem pouštěl. Tak je vidět, že vlastně z jednoho malinkatýho zvuku z nějaké sinusovky vlastně vytvoří už poměrně jakoby komplexní efekt a zvukař si s tím může hrát. Až se mu to líbí, tak to prostě exportne a vybere si platformu, pro kterou to exportuje. Pro každou platformu se to exportuje nějakým způsobem, který je tam potřeba, to znamená, komprimuje se to do nějakého jiného datového formátu. Trošku se třeba to resampluje, downsampluje, protože třeba jsou tam problémy s pamětí, cokoliv, a vlastně vypadnou mu z toho víceméně optimální data pro danou platformu. A když ten projekt má 8 platform, tak se o to víceméně nemusí starat, nastaví ty platformy na začátku, jaký to má mít přístup vlastně v ten exporter, jaký má mít přístup pro ty dané platformy, jak moc má šetřit paměť a je to. A to potom už jenom vyblije nějakou datovou banku, kterou vlastně dá do hry a takhle mu to zjednodušuje práci. Když se mu to nelíbí velmi jednoduše, to může zupdatovat, dost často se to do té hry dá poslat vlastně real time, že ani nemusí vlastně znovu buildovat data, ale může to zaktualizovat za běhu. Tak těm technologiím se ještě pak dostanu víc, nebo spíš ne o moc víc, ale ještě nějaký popisky k tomu budou. Tak teď tady mám takovou jakoby sekci trošku zhrnutí a trošku praktickou, jak na který problém, jaký jsou tam možná nějaké záludnosti. A jdeme na to. Tak, co je to vlastně 2D zvuk? My jsme zmínili 3D zvuk, 2D zvuk jsme nezmínili. 2D zvuk je vlastně zvuk, který se přehraje tak jak byl nahrán, tak se přehraje. To znamená, když mám stereo, pustím stereo, jako kdybych si pustil nějakou písničku, není to nějakým způsobem ten zvuk vlastně orientovaný do prostoru nebo nic zvláštního se s ním neděje. Tyhle zvuky jsou hodný na zvučení 2D her, do meníček se hodí, ale hodí se třeba i jako ambientní zvuky pro třeba na zvučení nějakých místností nebo nějakých scenérií ve 3D hrách. Když třeba vstoupím do místnosti, tak mi hra může pustit už stereofonní smyčku, vlastně, která je sama o sobě 2D zvukem, ta jenom nafejduje, jak tu místnost vlastně opouštím, tak zase odfejduje. Místo toho, aby se zvukař tam drbal s nějakýma 20 zvukama a tam dával vrčení ledničky, tam dával vrčení větráku, tam dával, já nevím, něco, tak prostě už to smíchá všechno do jedné smyčky, připraví si to takhle do kolečka. Vlastně do toho zvuku už aplikuje třeba i nějaký reverb, že tam vlastně přidá ten efekt toho prostředí, takže vlastně na ty 2D zvuky se potom už neaplikují vlastně ty environmentální efekty a je to takový ready to use zvuk, který prostě stačí pustit v té místnosti. Stejně tak 2D zvuky jsou vhodný na hudbu a cutscény. I když cutscény se dají zvučit jinak. Můžu mít ten 2D zvuk jak mono, tak stereo, tak surround, takže vlastně i když je to 5.1, někdo by si představil, že je to prostorový, tak vlastně z té logiky věci je to 2D, já to prostě vezmu a pustím to. V tom zvuku je vlastně, v tom bavu je napsaný, co v které bedně přesně má zahrát a tak to hraje, já to nijak neovlivňuju. Základní parametry pro 2D zvuk, těch je opravdu pár, takže je to nějaká relativní výška tónu, pitch, ten pitch se uvádí většinou jako opravdu relativní hodnota, takže jednička je prostě ta samá frekvence, v jaký frekvenci ten zvuk byl nahraný, jak jdu nahoru. Vlastně dvojka je jakoby o oktávu výš, 0,5 by bylo o oktávu níž, polovina frekvence. Hlasitost, volume, ta se v některých případech
Ona se taky určuje relativně teda. Jednička je to, jak je ten zvuk udělaný. Některé knihovny vám umožní jít nahoru, jiný ne. Že vlastně oni vám nedovolí, jako kdyby přes dynamický rozsah toho zvuku. Takže si ten zvuk třeba musíte normalizovat, abyste ho měli už na začátku naplno a radši si nastavit tu hlasitost 0,5, abyste pak mohli přidávat, protože on vám zase číslo vyšší než jedna nedovolí. Některý vám to dovolí, ale pak samozřejmě, když to číslo dáte moc vysoký, no, tak vám to zboostruje, protože se dostanete při jeho mixování vlastně mimo dynamický range. A ještě se tam dá nastavovat stereováha, ale ta samozřejmě jde nastavovat jenom u monozvuku, pak vám ten zvuk lítá zleva doprava. Tak, 3D zvuk. Někdy se mu taky říká spatialized. Takový zvláštní název, hlavně Angličani mu tak říkají. Já nevím, proč zrovna oni. Když si s tím přišli někdy. Ten se hodí pro buď 2,5D hry, anebo 3D hry. Co je to vlastně 2,5D hra? To je hra, která jakoby herní logikou je vlastně 2D. Odehrává se v nějaké ploše, buď plošinovka klasická třeba, anebo něco, co je nějak izometricky představovaný z pohledu zvrchu nebo podobně. Ale vlastně je použitá 3D technologie, takže vlastně všechno se odehrává v 3D, i když logika je 2D. Stejně tak se dá použít i v in-game cutscénách, pokud si to zvučí ta cutscéna opravdu prostředkama vlastně audio engine. K tomu se ještě taky dostanu k těm cutscénám. Ten renderovací pipeline 3D zvuku je rozhodně složitější v porovnání s 2D zvukem. Už to není jenom takový vem to a hoď to prostě na výstup, ale kromě těch základních teda parametrů, které tam zůstávají, výška tónu, hlasitost, pitch a volume, tak vlastně nastavím nějakou pozici, nastavuji nějakou hlasitostní křivku, nějaký útlum, aby jak od toho zvuku, jak od toho zdroje odcházím, aby se mi nějak tak přirozeně, nebo tak, jak já potřebuju vlastně ve hře, tak aby se mi opravdu stlumil, až mi umlkne úplně. Nastavuje se tam i vektory rychlosti, kvůli dopleru. Někdo by si mohl myslet, že vlastně, když už tu pozici tam mám, a když ten listener má taky pozici, tak vlastně, že já tu rychlost jako z toho můžu víceméně jako dopočítávat mezi těma snímkama. To sice za určitých okolností platí, ale v okamžiku, kdyby se mi třeba hráč teleportoval, tak mi to udělá strašné věci. A kdyby náhodou se měl hru s multi-listenerem, tak už to nebude fungovat vůbec. Efekty prostředí, o tom už jsem trochu mluvil, vlastně aplikuje se na něj, může tam být nějaký sektorový systém v té hře, který zjišťuje, že když je zvuk v takové místnosti, tak ven moc nejde, je tam nějaký útlum a podobně. Můžou se tam aplikovat ty low pass a high pass filtry. Vlastně když ten zvuk jde skrz zeď, tak vlastně na to aplikuju low pass filter, to znamená pustím jenom basové frekvence. Proč? Protože vlastně ta zeď je tlustá a na mě ty vysoké frekvence vlastně odrazí. Víceméně v té akustice platí, že když postavím zvuku do překážky, zvuku do cesty nějakou překážku, tak vlastně, abych ho odtlumil, tak potřebuju tu překážku vlastně udělat aspoň tak tlustou, jako je jeho délka jeho vlny. Což u basových frekvencí, když si to spočítáte, tak jsou třeba několika metrový zdi, takže ty basy prochází poměrně jednoduše těma zdiba u vyšších tónů, už je to horší. No. Zase naopak, když jsem v nějakým otevřeným prostranství třeba a mezi mnou a jako posluchačem a zdrojem zvuku stojí třeba nějaký dům nebo něco podobného, tak tam zase jako ty výšky, ty basy na tu vzdálenost už odpadnou a navíc je ta velká překážka vlastně už mi nedovolí, aby prošly a oni se neodráží ze svého principu, tak se mi někde tak všude kolem jako odrazí ty výšky, takže vlastně na to použiju zase high pass filter. Multilistener, to je taková docela tricky věc. Nemá to zdaleka každá knihovna, většinou to ani hry jako nepotřebují, ale občas se najde. Je to vlastně o tom, že je více posluchačů v té scéně.
Neznamená to jenom to, že se vlastně musí, jako kdyby to audio spočítat pro každý listener zvlášť, to je jako jedna z možností, což mi asi tak dvakrát víc jako vezme výkonu. Ale občas to znamená, že i tam musí být nějaký sofistikovanější algoritmus, jak oni si vlastně ten zvuk předávají. Třeba když bych měl hru, která má split screen a hrajou vlastně dva hráči na stejný počítači a teď jeden třeba prochází kolem nějaký, já nevím, sopky nebo něčeho, co na startovaného motoru, něco, co dělá rambaj, a druhý k tomu přichází, tak kdybych to každému vlastně vyrenderoval zvlášť a pustil jim to zvlášť, tak se mi stane taková nepříjemná věc, takový defekt, že v okamžiku, kdy ten motor bude hrát ve stejné fázi, tak vlastně ten zvuk začne flanžovat a bude to znít fakt jako takže vlastně se tam dělá třeba to, že jako kdyby ten zvuk se renderuje jenom pro toho listenera, který to slyší hlasitěji. Virtuální zvuky. To je takový taky speciální feature, který se používá, já nevím, řeknu teda, co to je. Je to vlastně o tom, že pokud se zjistí, že ten zvuk už je mimo radius, mimo dosah vlastně, nikdo ho neslyší, tak se buď jako nechává hrát potichu, nebo se mu aspoň počítá pozice, kde by tak byl, kdyby hrál dál. Je to třeba kvůli tomu, že když mám nějaký sofistikovanější prostředí, kde se počítá s útlumem, já nevím, když zavřu dveře a podobně, tak by se mi mohlo stát, že před dveřma, nebo za těma dveřma, stojí někdo, něco povídá, teď já ty dveře zavřu, audio engine spočítá korektně, on není slyšet, tak by ho utnul, já otevřu ty dveře a on buď bude potichu, anebo mi to začne povídat znovu. Obojí je špatně, že? Takže vlastně k tomuhle se používají ty virtuální zvuky, že vlastně místo toho skutečného zvuku nic se nerendruje, tak se tam nahradí virtuální zvuk, který mu aspoň počítá prostě, kde by byl v tom zvuku tu pozici a jakmile vlastně otevří zpátky ty dveře, tak on naskočí do toho bodu, kde by měl být a drží synchronizaci tím pádem třeba s nějakou facial animací. Hudba. Jakým způsobem můžu tu hudbu vlastně uchopit? Tak jednak klasický zdroje pro hudbu, buď stereo, nebo vícekanálová hudba, takzvaná surround music. Když mi někdo napíše nebo vyrendruje, na to jsou potřeba teda speciální softwary. Ne každý to umí, ale dneska už to není takový problém. Může to být taky ten tracker. Opravdu v dnešní době Unity jsem byl překvapený, podporuje čtyři trackery, tak jak se objevily v historii, mají tam integrovaný všechny. Dává to docela smysl, protože když si vezmu nějaké mobilní zařízení, tablety, telefony, tak ono té paměti tam moc není. Download každého megabajtu je prostě problém. A když ta hudba může 200-300 kilobajtů, a by měla 20 mega, no tak potom, nebo aspoň třeba několika megová MP3, tak potom každý rád skočí. Ten tracker navíc mi dává další výhody, co zmíním za chviličku. Streamování. Někdy tu hudbu opravdu jako nemůžu v té paměti udržet. Nejde to. Nemám třeba ani nějakou možnost to nějak rychle jako downloadovat, když je potřeba. Tak ji tam musím streamovat po částech, anebo ji taky můžu streamovat třeba z internetu. K tomu se využívá teda nějaký podobný princip, jako je ten round buffer. My jsme třeba dělali v Mafii, jsme měli nadizajnovaný takový feature, že když sednete do auta, tak máte rádio a v něm asi 30 deko stanic a tam povídá nějaký speaker a hraje písničky. A kdykoliv naladíte tu stanici, tak musíte mít přesně to, co tam se teda jako vysílá. Je jasný, že prostě na PS3, která měla nějaký 256 MB, si nechat v paměti kolem 30 MP3, každá aspoň mega jako nebo dvě, tak to nebylo možné. Takže my jsme si třeba udělali to, že z každé písničky jsme si nechali jenom třeba první 3-4 sekundy v paměti a vlastně zbytek jsme streamovali. Že? Ten hráč naladil tu stanici, začalo hrát to, co jsme měli vložený v paměti permanentně
a pak už jsme vlastně dostreamovávali a krmili jsme tam tu hudbu dál. Dynamická nebo interaktivní hudba. Některým hrám opravdu pomůže, že když třeba prozkoumáváte nějakou oblast, tak hraje nějaká poklidná hudba. A jakmile se někde objeví nějaký AIčko, nějaký nepřátel nebo tak, tak se začne dít nějaký drama. Zahraje nějaký přechod nebo se jednoduše profejduje. To je nějaká jednoduše. Takže tu dynamickou hudbu a zlepšení té atmosféry, vytvoření dynamické atmosféry ve hře. A jednak ji teda můžu udělat jednoduše, že jenom frejduju, anebo opravdu zvukař, muzikant, může poskládat na vlastně podle zakázky, složit jednotlivé části z nějakých patternů, složí nějaký přechodové části a pak vlastně definujeme spolu nějaký algoritmus, jak je teda budeme přepínat tam a zpátky mezi těma jednotlivýma náladama. K tomu právě se krásně může hodit třeba ten tracker, kde se tady tohle vlastně, to je to, na čem on funguje, že má nějaký patterny, které se přepínají, takže jediné, co potřebuji navíc, je mít možnost ovládat posloupnost těch patternů a mám to. Jo, potom ještě se může vyskytnout speciální trik s hudbou. Někdy je požadavek, aby ta hra zněla tak nějak filmově. Vaše postavička přijde do místnosti, tam je strašný čurbajs, odhrne papír ze stolu, tam je rádio, pustí ho a začne hrát z nějakého rádia, ze předtých let, nějaká špatná hudba a zní to tak, jak to má znít v té místnosti. To znamená, ta hudba je v podstatě z vašeho pohledu 3D zvuk, přichází z toho daného směru, kde je to rádio, přichází s tou kvalitou přednesu, jaký mělo to rádio ze 30. let, ale za pár sekund se vlastně ta hudba profejduje vlastně pomaličko a najednou vám naběhne třeba do 5.1 a slyšíte ji jako surround. Tady tohodle se dá dosáhnout různýma metodama. Buď si připravíte dva samply, pustíte je dopředu vlastně a uděláte nějaký fade mezi něma, nebo na to budete muset použít nějaký sofistikovanější metody, jakože v podstatě od začátku vám hraje 5.1 hudba, akorát, že do jejího mixu dáte nějaký kurvítko, kde všechny kanály smixujete jako do jednoho, pustíte to jako 3D zvuk, ještě na to dáte nějaký equalizer, který vám to ořeže na ty frekvence, který by tak asi to rádio jako ze 30. let zahrálo. A pak v runtimeu vlastně ovládáte tyhle parametry a dostanete se zpátky na tu plnou kvalitu 5.1. Hlas a lokalizace. Tak hlas se nám může objevovat v jakékoliv podobě, jak ve 2D, tak i ve 3D. Když třeba, já nevím, hlavní postava bude vyprávět monologem, popisovat něco, nějaký pocity nebo tak, tak 2D na to bude asi přesně to, co budete chtít. Naopak, když konkrétní AIčko nebo nějaký NPCčko vám něco povídá ve hře, tak se zase na to bude hodit 3D zvuk. Jedna z mála věcí ve hrách, kde se řeší nějaká lokalizace. Teď jde o to, jaký máte v týmu budget. Pokud je budget nízký, tak je to jasný, budete to lokalizovat titulkama, ničím jiným. Pokud toho máte víc, nebo je to vyloženě v požadavcích, tak vlastně jsou dvě možnosti. Buď vám teda někdo to jako celý namluví znovu a dokonce animátoři naanimujou nějaký facial animace, ale to se většinou nedělá. Většinou se to ten dubbing dělá tak, jako je ve filmu. Ten film taky kvůli vám nikdo, kvůli Němcům nenatočí znovu. Takže vlastně ten herec dostane potom nějakou cutscénu nebo přímo hru, kouká na to a mluví do toho a vlastně zvukař, který tam s ním sedí, to nahrává. U hry tady těchto lokalizovaných verzí může být, a nevím, třeba můžete mít 8 jazyků, k tomu 2000, 3000 flašek. Je to spousta práce, takže proto třeba v těch velkých projektech je opravdu třeba 4-5 zvukařů, aby tady tohle všechno jako stíhali, protože to není jediná práce, co mají dělat. Synchronizace u toho hlasu je potřeba nějakým způsobem zajistit synchronizaci
aspoň jakž tak s tou pusou, jako na mele. Někdy se to dělá i automatickýma metodama, že vlastně třeba sofistikovanější knihovny vám klidně do té render pipeliny, nějaké TSP pipeliny vlastně, dokáží dát monitor. To je věc, která vlastně ona tam nic nedělá, ona vám jenom dává data. Takže vlastně z toho dostanete třeba frekvenční analýzu nebo něco takového. Můžete se zkusit pokusit nějak algoritmicky třeba jako generovat pohyb tou pusou, aby to aspoň jak tak sedělo. Nebo si to někdo může celý naanimovat. Rád potřeba technicky zajistit tu synchronizaci. Voice over network, to už je taková specifická věc, docela dá se to udělat jednoduše tím způsobem, že vlastně si připojíte na nějaký server a třeba TeamSpeak program, ten vám smixuje vlastně všechno od vašich kámošů, pošle vám to vlastně do sluchátek nebo jako nějaký mono kanál, mono stream a vy to pustíte jenom v té hře. Dá se to udělat sofistikovanější, že vlastně každá postavička posílá svůj stream nezávisle a vy je potom vlastně tomu danému klientovi na hře můžete přehrávat přímo z těch pozic, kde jsou ti hráči. Tím pádem už tam platí zase hlasitostní křivky, je tam útlum, jakmile on odejde, když za sebou zavře dveře, zase třeba přestáváte slyšet, je to taky reálné na zvučení. Využívá se k tomuto streamování a používají se na to speciální kodeky, který vlastně se opravdu soustředí jenom na to spektrum toho hlasu. Takže třeba kdybyste je použili na hudbu, tak by to asi docela pohořili. Kvalita by šla dost dolů. Tak, cutscény. Ty se dají nazvučit nebo udělat třema způsobama. Takovýma základníma. Buď se to nikomu nechce víceméně dělat, celý se to třeba outsourcuje, nebo to dělá někdo v druhým patře a udělá se to, vezmou si jenom data ze hry, celý cutscény se naanimují v Maxovi nebo v něčem jiným, vyrendrují se v tom, zvuk se udělá úplně bokem a máte to výsledek jako video. Na tom není nic triky, musíte jenom zajistit, aby se vám synchronizoval obraz se zvukem, což většinou ty knihovny dělají sami o sobě. Některé knihovny na přehrávání videa vám umožňují jako kdyby tam injectnout vlastní přehrávač, pak je ta synchronizace v podstatě na té videoknihovně. Vy jenom dáváte informace, kde ten playback je, ona se musí synchronizovat. Nebo můžete mít takový hybrid, kdy vlastně někdo udělá in-gameovou cutscénu, nebo dokonce i sekvenci in-gameových cutscén. Takže opravdu za použití engineu, prostředkama engineu se vám animují nějací panáci, lítá vám kamera po scéně a zvukař si řekne, že se mu to nechce celý dělat ve hře, že si to udělá vlastně jako sám v nějakým studiu, v nějakých svých nástrojích. Tohle se přináší samozřejmě problém se synchronizací, protože ta cutscéna dvakrát nedopadne stejně, zvlášť když ji jednou pouští na PC, kde to jede 60 fps, a pak třeba na PS3, která horko těžko dává 25, mezi tím je tam třeba ještě nějaké loadování a tak, trochu si to škytne, takže tam musíte řešit synchronizaci vlastně toho engineu vůči tomu audiu. Má to výhody i nevýhody. Výhoda je, že vlastně do toho zvuku se dají přidat efekty, které váš engine neumí, vaše hra neumí, dělali by se složitě, dá se to nazvučit úplně vlastně jinak, nějak nereálně, filmově, řekněme, umělecky. Ale zase tam může být třeba problém v tom, že to zní nekonzistentně, že vlastně to přepnutí do té scény poznáte, protože najednou se používá úplně jiná technologie. Pak se to dá teda poslední možnost, vlastně taká scéna nazvučit celá in-game prostředkama. Takže využíváte všech vlastností, které normálně hra má k dispozici. Triggerujete jednotlivé zvuky, nic není dohromady předrenderovaná stopa. Je to konzistentní s tou hrou, s zvučením hry. A je to taky tolerantní docela ke změnám. Když se někde vloží 2 sekundy, no tak se přidá ten jeden dialog třeba, nebo jeden sound effect a zbytek sedí.
Tím se dostávám k poslední části, kterou už proletíme poměrně rychle. Jsou to knihovny třetích stran, které v dnešní době jsou jako k dispozici. O OpenAL už jsem mluvil trošku, tak to už trochu vynechám. SDL je součástí celého balíku vlastně knihoven. Je to taková velmi low-level knihovna, která v podstatě jenom abstrahuje hardware, umožní vám nějaký základní playback, základní nahrávání a je implementovaná tady na tyhle platformy. Nepodporuje žádný datový formáty, prostě jenom tam musíte dát už dekomprimovaný PCM data a ona vám zahraje. Je vydaná pod nějakou Zlib licencí, nevím, nakolik je to free, na to jsem se už nestihl podívat. X-Audio 2, což je vlastně nástupce X-Audia, což je nástupce Direct Soundu. To je taková relativně low-level knihovna, která už přece jenom má něco za sebou, takže už se dá docela používat. Opět je tam, už tam konečně teda je odděl, jsou tam oddělená audiodata od toho zdroje zvuku 3D prostoru. Programovatelné DSP, můžete si napsat vlastní efekty, můžete si vlastně zapojit ty efekty do jakýhokoliv grafu potřebujete. Samozřejmě podporuje to Microsoftí platformy pouze. Co se týče formátu, opět hraje to jenom v podstatě Microsoftí formáty i s tím WAVem, vlastně přišel IBM nebo Microsoft, jeden z nich. XMAčko, formát, který si vyvinuli pro Xbox a DPCM, to vyvinuli kdysi v minulosti. Ten formát je strašný, nevím, proč mu drží pořád kompatibilitu, v dnešní době nepoužitelný. Od F-modu jsme měli prezentaci. Ze začátku vlastně ten F-mod byl přibližně taková nějaká knihovna, jako to v X-Audio, možná bez té obecné efektové pipeliny, ale už tenkrát byl docela slušně multiplatformní, používal se spousta engineů si ho používala jako backend, vlastně tu starší verzi F-modu má jako backend aktuální verzi Unity. Je tam spousta designerských nástrojů, je tam vyřešená datová pipeline, dali to zdarma pro indie vývojáře, takže pro nekomerční projekty a indie vývojáře je to zdarma. Přímá integrace do Unreal 3 a 4 a Unity. Tím myslím, že do Unity je to vlastně jako extra balík, který vám tam dá celou tu pipeline, nejenom ten jednoduchý backend, který v Unity normálně je. Co jsem se díval na Unreal 3, tak tam je to implementovaný docela hezky, že vlastně i ta původní Unrealovská pipeline funguje a máte pořád ještě možnost toho F-modu kontrolovat vlastně ten výstup a mix jak toho, co děláte nově v F-modu, tak toho, co bylo už udělané v té originální pipeline, pokud něco bylo. Platform to podporuje opravdu, na co si vzpomenete. Wise, ten technologie už začal, takhle byl designovaný od začátku. V některých věcech je asi trošku dál. Je takový nabubřilejší trochu, umožňuje designérům dělat občas i věci, které bych jim zakázal, protože například to ovlivňuje vnitřní stavy zvuku, což oni rádi využívají. Pak se dostanete postupně ve vývoji třeba k tomu, že potřebujete udělat game save a oni celou dobu měli radost, že nepotřebují programátora, teď zjistí, že vlastně po loadu jako ty jejich stavy obnoveny nejsou, ta knihovna napojená prostě na game save není, že? A teď za váma přijdou a vyřešte mi problém, jako já jsem celou dobu dělal něco paralelně automaticky, nic z toho není zadefinovaný ve hře. Takže vlastně tyhle feature tam sice jsou, ale musí se s něma jako opatrně, jinak se můžete dostat do problému. Tady je zdarma pouze pro nekomerční projekty, pro indie z nějakého důvodu to nedávají zdarma. Integrace do Unity, Unreal 4, tam jsme měli tu často chvíli zkoušet, tam je to trošku surovější udělaný, v podstatě musíte si vybrat jeden nebo druhý systém, koexistence moc není možná.
tím mám na mysli jako originální Unreal Audio anebo nebo Vice. No, CryEngine, Marmalade a další spousta platform. A to je vše. Takže jestli k tomu máte nějaký dotazy? Nějaké dotazy tam jsou? Já. Aha. Jo, tak umisťování zvuku vlastně dopředu dozadu na dvou bednách. Tak víceméně to je na tom renderingu té knihovny, jak je dobrá. Jo, že běžně se to, nebo takový jednoduchý způsob, jak se to dělávalo, tak je vlastně tím, že když je ten zvuk vzadu, tak se mu seberou vyšší frekvence, které víceméně se od těch boltů jakoby odrážejí do toho ucha. Takže vlastně zepředu je ten zvuk trošku nabroušený, jakmile otupí, tak je vlastně vy máte pocit, že jako vzadu. Pak se to dá dělat sofistikovanější tím nějakýma těma RTF algoritmama, který teda ještě standardem, bych řekl, nejsou. A navíc byste potřebovali výhradně sluchátka. Takže vlastně, když byste takovouhle hru chtěli zvučit, tak musíte tak trochu dvakrát. Jednou pro sluchátka a po druhý pro bedny. Je to odpověď na tu otázku? Co? Nahoru je to podle mě ještě těžší, jako. Já pak někde dám ten link s tím binaural audiem a tam je třeba, pak se tam najít další odkazy. Jsou tam různý dema, kde někdo štěrchá krabičkou sirek třeba takhle nahoru a dolů a fakt je to jako poznat, že to jde nahoru dolů. Ale nevím, jestli tohle teda bylo třeba vyrenderovaný, protože jsou vlastně dvě možnosti. Buď se to počítá nějakýma sofistikovanýma algoritmama, se to někdo snaží spočítat, anebo se na to jde prostě jednoduše mechanickou cestou. Udělá se dummy head, prostě vezme se nějaká hlava, která má plus minus nějaký takovou stavbu, jako naše lebka, má nějaký dutiny a tak dále. Jí se do uší dají vlastně mikrofony a kolem ní se sehraje celá audioscénka. A tady jenom z toho, co se nahraje z téhle dummy head, vlastně potom vypadávají takovýhle věci, které docela fungují, ale jenom na sluchátkách. Jo, koukám. Asi tomu úplně prvnímu dotazu nerozumím, jestli by ho někdo mohl specifikovat, Tomáš teda. Jaký máte názor typy pro ozvučení akcí GUI? Jo, takhle. Jo, že někdy může být otravný.